Zdar se lidi, tady Wolf a já vás vítám u 32. dílu z páté série Minecraftu. Tak, minule jsme si hráli s těma skeletonama. Dneska mám tady na úvod pár věcí, jelikož u minulého dílu nebylo moc komentářů, nebo respektive komentáře, který by stály za to tady přečíst. Tak tady mám jenom pár takových novinek. Už jste si asi všimli, toto video má novou miniaturu. Protože to logo toho Minecraftu je tady v té miniatuře lepší, jaký čistší. Tam v té staré jsem měl bílý okraj a to nebylo úplně nejlepší. A další věcí, doufám, že jste zaregistrovali teaser trailer na Siriusema 4. Já jo, a těším se na něj a určitě ho budu točit, ale nevím, jestli hned po vydání. Každopádně s točením, tak se tady... Já se zatím oblíknu věci. Jo, mám u sebe hodně teďkon věcí a docela dost bordelů, protože hned za chvilku vysvětlím, co budem dělat. Každopádně ten třetí bod můžu vlastně asi vysvětlovat při tom, až budem dělat. Dobrý, tak to řeknu na chvilku. Tak. Tady vidíte nějakou změnu? Jo, je to posunutý tady o blok doprava. Proč? Protože jsem si hrál. A nahoře... Nejsou stromy, není tam nic. Já jsem to tak trošku zarovnal, protože jsem se rozhodl tady přemístit zvířata. Jo, protože jsem si říkal, byl jsem se podívat vlastně na tamtý straně, že bychom tam udělali ten, jak se tomu nedává, ten přístav, jo, někdy. A tamhle ta silnice, že to povede tam tudy, ale i že vlastně tady tudy by se tam dalo jet taky. Počkej, počkej, tady musím vyskočit. Tak. Teď už jste něco málo viděli. Ale tady, že by vlastně ta silnice by se ještě tady vedla sem, tudy. Tamhle by se udělal můstek. No a tady vpravo už to vidíte, tady něco je. Tady by se udělal můstek a vlastně tamhle by to přejelo a jelo by se až tamhle dozadu k té vodě. No a tady vpravo vidíte, já jsem si tady vysázel stromy a vykopal jsem tu velkou díru. Jo. Ano. Je to velký. Už to mám skoro i jakoby nadizajnovaný. Protože... Takhle, řekl jsem si, že prostě tuhle horu bych chtěl využít. Jak jsem tam měl dole předkopanou tu místnostku, tak jsem se do toho trošku vrhnul a prokopal to až nahoru. Jo? Pak jsem to nějak upravil, aby to vycházelo na ten vzor, který jsem si vymyslel. A že říkal jsem si, dobře, já si to připravím a pak ve videu to prostě nadizajnujeme, prostě uděláme ty zdi a to. To ano, ale já jsem mezi tím udělal ještě jednu věc. Řekl jsem si totiž, že tamhle ty farmy by se tam daly přesunout taky. Ale já chci tady nahoře mít zvířata, nebo nahoře, tady dole mít zvířata a potřebuju, tady bude sklo nahoře, jo. A potřebuju, aby se tam svítilo slunce, aby rostla tráva pro ty ovce. Jo, protože ty tam vyžírají pěkně. Jo, takže jsem si řekl, dobře, udělám to na dvě patra. Takže tohle bude vrchní patro, tady budou zvířata. Jo, tamhle schody nemůžou být, protože by to udělalo díru do té skály a bylo by vidět, že tady něco je. No tak jsem se rozhodl to udělat tady na té straně a tady, když půjdete dolů, tak tohle je spodní patro, který už mám v podstatě hotový. No ne, v podstatě, to je hotový, kromě dveří. Tady totiž plánuju v budoucnu. V nějakým díle budeme dělat tady pistonové dveře. 3x3. Jo? No a tady dole, nevím, jak to uděláme, jestli sem dáme zatím jenom klasický farmy, který budu těžit rukou. A později by se mohly zautomatizovat. Ale tohle to, no, nevím teďkon, tohle, ono tady je blbý to, že tady někde pod tím vede ten kanál. Vlastně tam z té trhliny a tam do té řeky, no. Takže tak. Takže, co já dneska chci udělat, je to, že dodělat to vrchní patro. A ideálně přestěhovat zvířata, což bude teda sranda. Tady pak musíme ještě udělat ploty. Jo, tady ta strana je hotová. Já mám u sebe nějaké věci, tady toho mám málo, takže budu muset natěžit dříví. No a uděláme to asi v timelapsu plus tu střechu taky. Jo. To tady potom zaděláme sklem. Nějak musíme vyřešit svícení, to mám tak nějak plus minus vymyšlený, ale bude to potřeba hodně glowstone. Naštěstí, já jsem byl kšeftovat s vesničátorama. Mám tady ještě dva a kousek staků těch glowstoneů, takže to by mohlo být tak akorát. No, a teďko já jdu těžit dříví.
A mezi tím, když budu těžit dříví, tak si povíme něco, co já teďkon potřebuju říct. A to je to, že momentálně aktuálně doma nám to bohužel nevychází finančně. To znamená, prostě ten rodičák a jedna výplata je prostě aktuálně málo, protože poplatky, hypotéka, byt a tak, plus teďko malý jezdí plavat a takový věci, prostě nebudu to rozebírat do detailu, to není vaše věc, když to řeknu takhle, tak prostě a jednoduše víc jak, kolik, víc jak 3/4 momentálně z mý výplaty jde pryč každý měsíc, jo, aby prostě nevystačíme potom do konce měsíce kolikrát, takže si musím třeba půjčovat od našich, což je docela blbý. Jo? Není to vždycky, ale prostě teď aktuálně to tak vychází prostě blbě. Jo? Takže já mám nějaký nabídky na brigády, nebo respektive vím o dvou věcech, co bych mohl dělat. Co, jednu si teda ještě musím potvrdit, jestli to půjde nebo ne. A prostě a jednoduše, trošku to laguje, nevadí. Prostě a jednoduše, jak vlastně já dělám? Já dělám, že dělám 24 hodin a pak jsem 2 dny doma. Jo, takže o těch dvou, ty 2 dny, tak prostě si plánuju najít nějakou brigošku. Jo, abych prostě na tom, aby jsme na tom byli finančně líp. Co to znamená pro vás? No, bohužel to znamená, že prostě jestli takhle něco najdu, tak bude míň videí. Jo? Protože já, jak mnozí asi víte, tak nemám videa na YouTube zpeněžený. Nemám je zpeněžený hlavně proto, že nemám tolik odběratelů, tudíž ani tolik zhlédnutí, a tudíž si dost dobře myslím, že prostě to zatím nemá cenu pořizovat nebo dělat si kvůli tomu hlavně živnosták, jo? Tomu se nevyhnete, pokud chcete mít prachy z AdSense. Tudíž prostě to vezmu klasickou cestou a budu tahat ručo manuálně. Něco prostě dělat ve skutečném životě a nejenom takhle na YouTube. Na YouTube to mám prostě v první řadě jako koníček. Jo, tak jsem prostě s YouTubem začal a nikdy jsem to nehodlal dělat pro prachy. Jako něco jiného je prostě, kdybych si ten AdSense, já takhle AdSense mám, ale nemám tam aktivovaný zpeněžení, protože daně a Google, respektive daně a Česká republika. Jo, takže v pondělí se budu ptát na jednu a uvidím, jak dopadnu. Každopádně zatím se nic nemění, doufám, jakoby co se týče točení videí, ale prostě počítejte s tím. Já udělám informačku, jako když mi to klapne, jo, nějaká ta brigoška prostě, tak bych udělal informačku a věděli byste o tom. Prostě přijde to a já budu muset, prostě budu, ne, nebudu, kurňa, já se nemůžu vymáčknout. Nebudu mít tolik času na točení, jakože teďkon už na točení moc času nemám, to víte, ale teď pokud budu mít brigošku, tak to bude platit dvojnásob. Já teda mám na mý stránce a ve starém intru jsem měl odkaz na PayPal, a že jste mě tam mohli podpořit, ale pak jsem to zrušil tím, že jsem udělal nový intro, respektive outro, který už u pár videí bylo, už u tohohle videa je taky, že jo. Vlastně to outro, kde na konci jsou ty další moje tvorba, že jo. Jo, jako seznam videí aktuálního, a já ještě nemůžu spát. Seznam videí aktuálního, vlastně aktuální série, tak to tam je a poslední nahraný video a tak. Ale já jsem chtěl udělat timelapse, ale no, on bude. Každopádně tohle jsem chtěl říct prostě, jo. A ještě teda, abych se vrátil k tomu PayPalu, tak
Sice jsem tam měl, jo, že mě můžete podpořit, ale to se stejně nedělo. Já jsem teda nepočítal s tím, že by se to dělo, nebo respektive prostě zkusil jsem to. Jednou, když jsem streamoval, tak se mě na to někdo ptal, ale to už je teda hodně dlouho, jo. Abyste si nemysleli, že jste propásli nějaký stream, to už je hodně dlouho. Tak prostě jsem si v tu dobu založil PayPal a teď prostě jsem to zkusil, nikdo se nechyt, respektive prostě, no asi nikdo se nechyt, tak bych to asi řekl. No, takže prostě to se zrušilo. Ale na té mý stránce, no stránku znáte určitě, kdo ne, tak je, když vlezete na můj kanál, tak vpravo u obrázku, tak tam je web. Tak tam furt je odkaz jakoby na to PayPal me, kde mě můžete podpořit, kdybyste chtěli. Ale nelekněte se, když tam kliknete, že tam není Wolfovo hraní, je tam Romanzita od Dolina voda, jo? Takže tam v tom tlačítku je tohle napsané. Dobrý, já si myslím, že to hlavní jsem jakoby takhle na úvod řekl, doufám. To zda mě podpoříte nebo ne, to je čistě na vás, nikoho do toho nenutím a ne, že bych jakoby teď chtěl na to upozorňovat, to jenom říkám, že jsem to tam udělal a prostě není to na nějaký velký vyskakování a prostě a jednoduše jsem to chtěl říct tou brigádu, že prostě se jí nevyhnu, ať tak či tak a prostě to znamená, že pak bude méně videí. Dobrý. Teď se do toho motám, takže já teď udělám timelapse, tady doděláme ty stěny. Skočím v tom timelapse možná i pro sklo. Možná budu i kopat. Prostě tady mi stejně zbývá dodělat kolik. Jedna, dvě a tři stěny, to půjde. Nejhorší bude dneska udělat to sklo a to osvětlení. Jo. A ještě pak musíme udělat místo jednotlivý fochy. Když to řeknu blbě, tak jakoby no ty ohrady pro ty zvířata a potom je sem samozřejmě natáhnout. Já si teda myslím, že natáhnout se sem nebude zase takový problém. Protože máme meč a máme hodně obilí. Takže bude stačit natáhnout pár kusů. Já bych teoreticky mohl udělat potom i víc těch ovcí, co se týče barev. I když já hlavně potřebuju tu černou a ty bílý ne až tolik, ale taky bílou prostě na ty silnice. Dobrý, já to nebudu zdržovat. Jdeme si za timelapsit.
Tak, to máme dodělanou tuto část teda. Akorát to světlo, já to mám dole ještě, že... Aha, bych to musel udělat z klasického dřeva. Ale nevadí, já to mám totiž dole, že by to bylo ještě jenže takhle. Jo. Že to mám... takhle ne, ale takhle. Já to pravděpodobně udělám i tady, že budu muset udělat mřížku. Jo. A ono to pak víc osvítí. Jo, takže ještě budeme asi pokračovat v timelapsu. A já tady budu dodělávat tohleto. Plus ještě teda tu střechu. Já jsem chtěl udělat jenom takovou vsuvku. Jo, nemám materiál, to nevadí, pro ten si skočíme. Každopádně tohleto asi bude ještě potřeba, protože to osvítí větší část. Ale problém je tady tenhle, já jsem se chtěl zastavit nad tímhle. Já tady mám totiž jiný vzor než tamhle. Jo, tamhle to vlastně jsou dvě ty plenky a potom troje ty dřeva. Tady to jsou jedny plenky a dvě ty dřeva. Jo? Takže tady mi to nesedí potom jakoby na ty glowstony. Sedí to vždycky jednou za čas. Takže jsem přemýšlel, jak to tady předělat. Takže tyhle glowstony já asi odeberu. Jo, tady teoreticky můžeme tohle ukrást. A budu mít i bloky, které pak dám jenom na tu vrchní stranu. A říkal jsem si, že bych to tady udělal trošičku jinak. Tohle jo, tohle takhle prostě jenom natáhnu narovno a na celý. A já tady ty bloky dám, no prostě jinak, no. Že bych je, počkej, šetřit trošku. Já teda mám toho materiálu jakože kamení strašně moc. Jako když jsem kopal tady tu obrovskou díru, tak jsem natěžil tam nahoře, jak mám ty bedny, tak já nevím, 3-4 bedny, jenom kamení, jako jo. A to mám ten silk touch totiž. No a díky tomu jsem taky musel několikrát opravovat ten krumpáč. Tak, takže tohle se ještě dodělá, tady se vymyslí jinak to osvětlení, já to zkusím vymyslet ještě taky v tom timelapsu. Tohle každopádně můžu odkopat, tady bych to měl mít už všechno jenom jednou. To odkopeme ještě rovnou teďkon. Tak, jinak mimochodem teďkon, co tady točím, tak zrovna nabídka na jednu brigádičku proběhla, nebo respektive na jedný, jakoby jsem domluvený už dlouhodobě, jenom to nevycházelo. Časově, tak teďkon něco málo. Akorát mi to vychází na pondělí, což budu v práci, ale to vás nemusí trápit zatím. Tak, tady se to teda, jak říkám, předělá, já teda vymyslím, kam by se šiknul ten glowstone. Kdybych to měl mít podle tohodle, tak by byl jenom jednou za čas. Kdybych to tady udělal úplně jinak, bych asi mohl udělat úplně jinak. Nebo překopat tu... No, já to mám totiž já to mám posunutý trošičku. Nebo bych to musel taky překopat, tuhle vrch. Je, hele ho, zmetek malej. No jo, někde se... Ty zmetku malej. Chcípni, uhoř. On se bych ty schody normálně si pro mě došel, ty vado. Já jsem si chtěl s vámi podívat takhle, nechtěl jsem jít spát, protože jsem se chtěl podívat na to osvětlení. A on mě takhle vyběhne zmetek. No, to se nedá nic dělat. Já tady to asi upravím. Tady to se odkopne. A já to udělám stejný vzor, jako je tady. Jo, mělo by to vyjít. Jo, takhle, jo, to vyjde. Jo, takže to taky bude v timelapsu a já jdu udělat druhou část timelapsu, kde uděláme za prvý to osvětlení, za druhý to skleněný strop, no dneska to bude takový timelapsový video. A to jsem měl v plánu, když už jsem byl tak daleko, že tohle celý dodělám za kamerou. Ale zase říkal jsem si, že bych neměl zase pak o čem točit, musel bych něco vymyslet. Jako máme toho hodně co dělat, ale momentálně jsem neměl nic jiného připraveného, takže tak doufám, že to aspoň trošku oceníte, takže jdeme na další timelapsy. Thank you.
tak a je to. Ty bláho, to sežralo skla. Jakože hodně. Kolik máme tady rozestupy? 3, D, počkej. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ano, zase se přesvědčíme, že Wolf umí počítat. A nebo taky ne. No, to nevadí, tady to nemám úplně. To je jedno, osvětlený to je. Tak, osvětlený a zasklený to je, takže já jdu tamhle ještě odkopat. Jo, ještě úplně 100% ne. Já jdu tady odkopat toto. To už nepotřebujeme. Ty varu, musel jsem v průběhu ji vypejkat. A tam jsem to pak střihnul. Každopádně, tohle je hotový. A teď se musíme rozhodnout, jaký zvířátka kde budou. Jo, já to mám tak nějak vymyšlený, že tady by byly jedny vrátka. Tady bude zeď, tady by byly jedny vrátka. Tady bude plot. Tady budou vrátka. Tady bude plot. Tady budou vrátka. Tady bude plot. A tady budou vrátka. Tak, je to vymyšlený takovým způsobem, že tady vzadu budou černé ovce na takovém velkém prostranství. Tady bych měl, jako taky jsem přemýšlel, že tady na tom velkém prostranství bych měl bílé ovce, s tím, že ty bílé bych pak mohl různě barvit a tady potom je ještě udělat menší, jakoby chlívky, kde bych je uzavřel a měl je vlastně různě barevný, protože já potřebuji nejvíc těch černých. Pak by tady byly krávy, tady by byly prasata a tady v tom menším budou slepice a pokud chytnu, tak i králíci. Jo, takže teď jdu velmi rychle. Já doufám, že jsem si vzal dost těch fancy, když tak si ještě nějaký vezmeme dole. Nebo to uděláme postupně. Já to natáhnu takhle, nebudu to ukončovat, protože tam budu tahat vnitřkem. No a takovýmhle způsobem si uděláme ohrádky a teď bude ta sranda sem ty zvířata nějak natahat. Jo, protože tady v té části, teda, jak jsem říkal, budou černý ovce. Jo? A já jsem vážně zvědav, jak se mi jich sem pár povede dostat. Já teoreticky fakt potřebuji jenom dvě. A prostě je budu množit a množit a množit, protože asi jo, nebudem to úplně nějak. Tady to konečně otevřu, nechám to už otevřený. A pak tady budeme dělat pistonové dveře. Ty bychom teoreticky mohli udělat příště. Ať je nějaká sranda taky. Tak, holky. Já potřebuju. Jo. Ještě tam nějaký. Natlačte se tam, aspoň dvě. Protože já zbytek pobiju. Tak. Já jako nebudu se s tím fakt trcat, tady jich je hafo a to by se mi dost utekly. Tete je či pozabíjím. Budu mít maso. A tam ty rovnou namnožím, hele. Tak, pojďte, holčiny. Půjdeme do nového domečku. Pojďte, holky. Pojďte, pojďte, pojďte. Tohle bude teda něco. Jako ještě tam budu muset dotáhnout krávy, ovce. Já to asi nebudu všechno tahat na kameru. Ty krávy hlavně budu muset táhnout z vesnice. Jo. A to není úplně jakože košer. A tady dole nějakým způsobem. Jako tohle to hlavní, co jsme dneska udělali. A že točím už přes hodinu. Takhle stopa, nebo nahraný video má něco přes hodinu. Jo, ty střihy, co jsem tam dělal ještě k tomu, tak tady u toho sedím mnohem díl, jo, u toho videa. Každopádně je rozdíl mít čas na točení a mít čas na hraní, jo, abyste si nemysleli, když jsem tady vykopal tohleto, to netrvalo úplně zrovna chvilku. Pojď, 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 pojď. Jo, ono totiž, jakoby, když můžu točit, když Alex většinou spí. Jo, a to většinou tak tu hoďku, půl hoďku maxim. Půl hoďku až hoďku max. Hele, hele, hele. Nikam, pojďte. Jdeme. Já, ty varo, na tohle už nemám. To už je dlouhý video dneska, takže já stají. Tady prostě a jednoduše si přetáhneme tyhle dvě ovce. Jo, říkám tyhle dvě ovce. Sice táhnu jenom jednu, ale to nevadí. Už ani jednu po centýmrcho.
Běž, padej, prodej si pro tu trávu. A zbytek si tady dám za kamerou, jo. A namnožím si je za kameru, protože ještě tam ty můžem na protest pobít, ty černý. Bude hodně masa. Jo, pojďte holky. Pojďte sem. Máte tady novej domov. Já pak sem někam dám i truhly. Tak, koukej mazat. Tak, máme tady dvě tmavé holky. Už tři, super. O, nemůžou to být všechno holky samozřejmě, že ano? Tak. Tady to taky odkopneme takhle, ať se tam líp tahaj. No, budu potřebovat víc těch fancy. Hele, tohle to jo, já už si dodělám za kamerou, to je v pohodě. Jo? Prostě a jednoduše tady nahoře budou zvířata. Dole bude, což asi taky přesunu za kamerou, tak tady budou prostě klasické farmy. Klasický, někdy v budoucnu to předěláme na ty automatický. Jo? A prostě tak. Takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Jo? Dneska jsme toho udělali jako ne až tolik. Já jsem chtěl ještě doříct jakoby to, že tohle jsem začal dělat fakt jenom, že si připravím díru a potom to uděláme na video. Jo? A když už jsem to měl hotový, tak jsem si řekl, tyjo, sakra, já to mohu dělat na timelapse. No, tak to neklaplo. Prostě a jednoduše jsem to mohl točit. Jo, ale prostě to nevyšlo. Tak holky, nahoře se budou množit a vy, bohužel, tady popadáte. Nějaká ta vlna z vás bude, budeme mít hodně jídla. Já si je pak namnožím, jako obilí bude dost, všechno bude pohromadě pod jednou střechou, v podstatě pod jednou skleněnou střechou. A tady bude moct vést silnice, přístavu a ještě k jiným věcem, prostě a jednoduše nějakým způsobem a nějak. Tak holky, je mi to líto, ale já fakt nebudu tahat všechny nahoru. To je pro mě fakt jednodušší si je namnožit. Jako vlny teďkon z nich, díky lootingu, bude hodně. Jako chtělo by to mending na tenhle meč, protože tenhle meč toho bych se jako nerad vzdával. Pokud vím, tak jsem ho ještě neopravoval, takže první oprava je lehká, jako levná. Tak. Taková menší genocida. Trošičku. Tak. Bude to chvilku trvat, než se mi tam holky namnožejí, ale pokud já budu zase dělat něco okolo, tak to nebude tak hrozný. Každopádně, jestli si říkáte, že jsem místo toho kopání té díry mohl natočit třeba další Minecraft timelapse video domky, tak ano, máte pravdu, ale prostě tohle bylo tak trošku neplánovaný. No. Já jsem prostě začal a že si to připravím, no tak jsem si to připravoval, až jsem to upravoval, protože původně jsem to chtěl jenom pro ty zvířata a pak jsem si říkal, že bych tady mohl udělat tu cestu. No tak z toho vzniklo to, že ty zvířata šly o patro vejš, dole jsem vlastně z toho, co jsem měl jenom připravený, jsem to dodělal a kdybych to měl dělat celý na video, zabral by nám to hodně. Takže prostě aspoň takovýmhle stylem to dneska máte. A příště aspoň máme co dělat. Budeme si hrát s redstonem, budeme dělat ty pistonové dveře. Tak, našel jsem si pěkný. No. Tak, tady to bylo stejně jenom provizorní a dočasný. Kolik nám toho napadalo? Hele, skoro dva staky vlny a hromada už upečeného masa, takže o jídlo se bát nemusíme. Každopádně, ode mě už to bude pro dnešek vše. Ještě teda uděláme, tady ještě, že máme ten chodník, protože potřebujeme se dostat cestu tamhle k tomu. Jo a slepice tady taky vyvraždím vlastně, to jsem ještě mohl taky udělat. Protože já mám dole kvanta vajíček. Slepice nejsou potřeba tudíž teďkon. Takže holky, je mi to líto. Dejte mi peří. Slepice jsou nejjednodušší tam dostat. Tak. Tak a máme rovnou. Ten meč je fakt dobrý. Jsem s ním spokojený. Looting sharpness, všechno tohleto. Super meč, super věcička. Tak. No a já totiž chci udělat ještě jakoby cestu sem nahoru nějak. Jo, buď to tady tudy, že by to vedlo nějak tady jakoby z boku a tady nahoru. S tím, že tady nahoře ty stromy bych nechal. A ty stromy odtamtud, tamhle co mám, tak bych je prozatímně přesunul asi sem nahoru a měl tady prozatímní tree farmu. Protože tamhle
Jako jak jsem tady zalil, tak teď tamhle ten prostor je jasný pro silnici, že vlastně ta silnice se tady bude křižovatka taková a je napojená asi T-čko na tohle, což bude teda zajímavý, protože to bude šikmý, ale to nějak vyřeším. A prostě tady povede ta silnice, tady bude most, pravděpodobně šikmý, a tamhle vlastně povede ta cesta a tamhle dozadu a tamhle jak je ta poušť, respektive pláž, tak tam bych měl v plánu v budoucnu udělat ten přístav s majákem. Jo? Tamhle v těch místech. Jo? Koukal jsem tam, byl jsem tam, je to tam. Jo, tamhle ještě ta další savana. Tam je to dobrý prostě, tam se s tím dá vyhrát a pracovat. A potřebuju jakoby se tam dostat i z téhle strany, aby tam nebyl jenom jeden přístup, ale víc. Takže tady vlastně povede silnice. Jo? Takže to bude tak nějak ty plány do budoucna. Tady koukám, že mi někde určitě zbylo dřevo, páč to neopadalo. Je tam mrcha, dokonce dva kousky. No, nevadí, hezký. No já si poklidím, já si to poklidím, pofackuju. No a toto bude ode mě vše. Já schválně udělám asi miniaturu, aby to nebylo vidět. Jo, ono to není nakonec. No je to hezký teda. Ještě jedna věc, co bychom mohli asi udělat, je aktualizaci mapu. Ale to uděláme příště a pravděpodobně bych mohl u té mapy příště začít, aby to tady bylo vidět. Takže já to do příštího dílu nějak se pokusím pofackovat. A musíme taky dodělat hasičárnu. Dodělal jsem si beton, takže měl by nějaký konkrét zase bejt, ale tam ještě ty interiéry budou zajímavý. Tamhle ta je skoro hotová i s interiérem, tamhle ta ještě ne. No, ještě máme hodně toho, co dělat. Takže jo, takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Vím, že tohle to jsem mohl třeba říct nějakým Minecraft vlogu, že na to jdu a že to tady budu dělat, no a tak to máte trošku s překvápkem. Stejně tak, jako když jsem to dělal, když jsem dělal tamhle ten důl, taky to bylo takový. No, tak prostě dejme tomu, že jsem první půlku videa přeskočil, protože by to trvalo fakt dlouho a vy byste nechtěli vidět, jak já tady jenom kopu do země. Jak tam jsou na tom ovce? Jsou tam, no. Přesunu si tam pak bedny a prostě to nějak upravím. Každopádně ode mě teda už to bude finálně pro dnešek všechno. Doufám, že se vám díl líbil a uvidíme se zase příště. Takže čus bus a čágo bágo příštích videí.